Chcete vidět, jak probíhala bitva na Bílé hoře? Přijďte o víkendu 13. a 14. září na pláň u Obory Hvězda. Program začíná již ve 12 hodin a v 15 hodin vypukne rekonstrukce této bitvy, které se zúčastní několik set účinkujících z historických skupin celé Evropy. Večer proběhne rytířský turnaj a koncert skupin historické hudby. Partnery akce jsou Praha 6, Klášterní pivovar Strahov, Družstvo cementářů, MM Reality, Draco Ardens a Studio Vávra. www.bilahora.eu